Vítám vás v mém prvním tutoriálu a dnes si ukážeme Hypercam. Takže Hypercam s tím se vlastně dá natáčet. A teď si ukážeme region, to je část toho natáčení. Takže když uděláme takhle, tak prostě to bude natáčet jenom tady to. Pak tady, když normálně chcete natáčet celou plochu, jo, tak to bude prostě natáčet celou plochu. A může to udělat takhle a bude to natáčet jenom tady to. Takhle, ale to je tak. Takže a tady máme window, tak třeba aby to natáčelo třeba tady internet nebo nebo třeba Skype třeba. A teď si ukážeme nastavení. A tady máme, kam chcete, aby se to stáhnulo, až to natočíte. Takže ono se vám, až to donatočíte, tak ono se vám to ukáže tady a zároveň na té složce. A tady máme audioteka, mikrofon, jestli chcete, aby fungoval. A tady, jestli chcete, aby to bylo třeba takhle, audio takovýhle DivX, audio, anebo tady máme hlavní hlasy. Teď dáme extra a tady máme, že když udělám třeba takhle kliknu a slyšíte to. No a tady máme zase třeba 5 napíšu, tady taky 5 a mám to, a když kliknu levým, tak to bude normálně takhle červený a takhle na 5 vteřin. A tady to samý, akorát že napravo. A tady máme teďka interface a tady máme třeba, aby se to stoplo, takhle F2, můžete si to i změnit třeba na A takhle, nebo na I, ale já mám místo F2. A teď přejdeme k tomu F3, to si můžete taky změnit a to znamená, jako, že už prostě přestanete natáčet F3, jo? A tady je screenshot, to je fotka. A tady máme, nevím, tady máme, že aby se vám to minimalizovalo, když chcete, kdybyste chtěli až budete natáčet, tak ono se vám to minimalizuje hned. A to je prozatím všechno. A budu se vám příště natáčet, jestli budete chtít, anebo mi napište, jestli mám natočit, jak se třeba dělá něco v Minecraftu. Tak nashledanou a příště.